Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám na mém kanále u mého dalšího zápasu a tentokrát to bude Viktorka Plzeň a FC Barcelona. Tak jo, na začátek bych se chtěl poděkovat všem novým, stávajícím odběratelům, moc si toho vážím za podporu, lajky, popřípadně donaty, jste úžasný, moc děkuju. A na začátek bych se chtěl zmínit, že právě teď probíhá hlasování pro FIFA 23, druhou českou ligu. Je to opět na Discordu EEP, odkaz bude v popisku videa, takže pokud byste rádi viděli ještě druhou českou ligu ve FIFA 23, tak v popisku videa klikněte na odkaz a dejte tam druhou českou ligu. Je tam několik lig navíc, ale my potřebujeme, aby tam byla vidět druhá česká. Tak jo, nebudu to dál zdržovat a jdem se vrhnout na zápas. Samozřejmě si projedeme sestavy. Well, this wonderful city offers the visitors so much, including football. Barcelona, of course. I'm Derek Ray, and with me here on the commentary box is Stuart Robson. And we've got so much to look forward to. Počítám, že dostanu strašný klepec, ale to možná Plzeň dostane i v Reálu, ale uvidíme, no. Pořád je to zápas, pořád je to ve skupině. Pro kluky to je určitě masakr, takže pro mě taky hrát za Plzeň proti Barse. Bude to hodně emotivní zápas asi. Jak tady, tak v Reálu. Můžete napsat do komentářů, kolik myslíte, že to dopadne. Tady u mě i v Reálu. Budu rád za každý komentář. Já počítám, že to skončí tak, no, 5-1, 6-1 pro Barsu, 5-2. Nevím, něco takového typuju, no. Tak uvidíme. Nechci potopit teda jako Plzeň, ale bude to asi dost těžký, no. A to ještě na tady sedí Christensen a tak, no, takže tohle bude mazec, no. Počítám, že Barcelona až tady bude, i když jsem fanoušek, skalní fanoušek jiného klubu, ale že bych do Plzně se jel podívat na ten zápas, protože kdy uvidíme Barsu, že jo, v Česku, tak si myslím, že pokud stihnu lidsky ještě a nebudou vyprodaný, tak bych se fakt jel rád podívat. No. Nic, tady sestava Plzně, bráně Staněk, jednička, v útoku Chorý, Bucha, Muskera, pod nima Kopická, Kalva, Hřezník a tak dále. No, nebudem to zdržovat, máme první výkop, tak si do toho kopnem, rozehrem to zezadu hezky. Pane bacha, ten náběh. No, tohle bylo škoda. První chybička, ale nedá se svítit. Budeme muset být aktivní, takže to tady pozapínám. Ty nezdržuj, Ter Stegene, a hrajeme. Napadat, bránit. Bude to těžký bránit. Ale tohle bylo něco, nebylo, ne? Já si myslím, že v druhý půlce to bude mazec. Za mě teda Barsa bude určitě nepříjemná ze standardech, z rohových kopů.
a tak dále, ale i to má Plzeň naučený. I to má Plzeň naučený, takže si myslím, že nic špatného by to být nemuselo. Hezky. Tyjo, škoda. Tam to jako bylo jen tak tak. První faulíček, ne? Nic, nebudu to po to, radši to pošlu do zádu. Jestli dáme takovýhle nějaký foul, offside, škoda. Já si myslím, že jako ze standardek prostě bude ta Barcelona moc nebezpečná z rohů a z nějakých přímých úniků, že nebudeme s kombinací. Přesně tak, takovýhle kombinací. Hezký Staněk. Pěkně. Tohle nám moc nevyšlo. Hezký, pojď. Jedem. Nabíhej si tam, ale. Ty vole, tohle. Škoda. Musíme se hodně rychle vracet. Hezky ještě. Tohle bylo blbě rozehraný, ale zaplať pánbůh za to, že tam dal, nevím kdo to byl, nohu. Protože to by bylo asi už 1-0. No. Macha na rohy. Hezky, běžím. Tam jsou prostě ty jména úplně našvihaný. Ski. No, tady Staněk trošku zaváhal, ale i tak. Já si to pošlu rovnou do zádu. Nebudeme dneska si hrát tady na... Ski. No. Tut. Hezky Staněk. No. Running with the ball confidently. Nice ball. Škoda. Jako snažíme se no, snažíme, ale ten gol tam přijde, to je jasný, ale zatím jako Ski. Pěkně. Zatím jako Staněk teda 100% no. Což zatím dobře. Tak přesně tady na to bacha. Taky. Pojď. This might be the perfect counter-attacking opportunity. Sustained pressure and they have the ball now. Ty vole, škoda, to neprošlo. Ta jejich kombinace, to je prostě neskutečný. De Jong. Jordi Alba. They really look after the ball when they have it. Fati. Good work to win the ball back high up the pitch. Máme teda teďkon dobře zavřeno. De Jong. Neudělal žádnou chybku. No, 35. minuta před náma. Nad tím se nám daří. Ty vole. Tyhle ty nechávání těch míčů, to je průser, no. To je strašně.
pěkně. Já jsem se nestihl otočit, no, jako. Tady ale. Bucha zraněný. To rozběháš. 1-0 ve 40. minutě, no. Mohlo to přijít dřív, ale zase, to není tak hrozný, no, tím 1-0. Chtěl bych vás akorát všechny poprosit o to hlasování, je to fakt důležitý. Pro nás teda. Tohle už je taky špatný. Ucho, 2-0, no. Tady chybičky. Zakecávám se, že je pro mě důležitá druhá Fortuna Liga a nesoustředím se tady na hru. Takže vlastně díky mně máte všichni, že jo, ostatní Fortuna Ligu, tak aspoň toho byste, aspoň to by mohl být jako nějaký signál pro vás, že máte hlasovat pro druhou, no. Jo. Taky ne. No, tak jeden gol bych pochopil, za druhý můžu já, že jsem tady povídal o nějakých, o ničem, ale budiš, no, 16-1. No. Tak jo, mohlo to být horší. Takže teďka nejako budem už zase aspoň jeden dát, no. Ať není mezinárodní ostuda. Tam ho zahnat, tam ho nechat. No tak tohle moc hezky nebylo teda. Nevím, co to tady vymyslel. And no nonsense defensive clearance. Ty nás tady uběhaj, no, ale pěkně. But a good piece of defending to bring pěkně. It to an end. Šup, well, let's see what they have in store for them on the break. Do they have the guile to open up the defense? Options in the middle. Joj, no tak. Všimáte si jedné věci? Oni to vůbec netahají po křídlech. Oni jako prostě furt přestřed. Což je docela mazec. No. Pěkně. Fuh. Jak ho vypískali. Nevím teda koho, ale myslím, že to bylo na Lewandowskýho. Tak jo, asi střídání na straně Barsy. Hezky. Penalta. Jo, je tam. Tak, teď jenom hezky poslat. Hezky. Tak jo, dámy a pánové, kam chytá Ter Stegen? Tam. Yes! Pardon, já jsem to přemáčkal, je tam. Sice takový hnusný škodový bej. Ale prostě počítá se to, no. Pěkně. Ty vole, proč se ti to odrazovalo ty hnáty? Well,
taková škoda. Jim stačí jeden dotek na přihrávku, no? To je špatný. Pěkně si to ne v kapsičce. Tak. Nabíhej tam. Tak. Další penalta. Hezky. No tak to nechceš. No tak. Ohohoho, dobrý den, pánové a dámy. Plzeň ukazuje svoje kvality. No tak. Tohle jsem ani ne. Ty kráso, no tak. OK. So underway again, and it's a story of parity. Two goals apiece in this one. Pedri. Kessié has it. Barcelona free kick. It'll be here. This is my shot. De Jong. Possession given away, unfortunately. Good looking sequence. Space and time for the cross. Must score. Well, hit with ferocity. Ještě, že vystřelil dřív, než to byla ta, než by to byla penalta. No. To smrdělo. A my nestřídáme, nebo co, jako? Rafinha. An encouraging move from Barca. Lewandowski. No degree of difficulty at all for the keeper. Já jsem přestal mluvit a se omlouvám, protože to je docela fakt mazec. Ne, ty krása, to by byl asi stejně offsideík, ale budiš. Pojď. Vřele do nich. Ski, hop, hned. Jan Kopic. To zkusíme úplně přesně stejně jako předtím. Byl moc, ale škoda. 78. 2-2. Na skupinu si myslím, že fajn nestratit bodík hned na začátku a ještě s Barsou. Nikoho si ho ztratím, no. Takže přesně takhle. Dembele. No. Měli moc místa, kluci. A udělal to úplně přesně jako já předtím. Skladal přesně. Nevadí. Myslím, že se nemám za co stydět. Pedri. Onto De Jong. Lewandowski. Jordi Alba. And slipped through beautifully. Well, good clean catch by the keeper. Hezky. Well, great read there to intercept. Barcelona now in potentially a dangerous position. Well, he read that brilliantly at the back. Able to deal with the threat. Proč to nevzal? Ty vole, to mám dost. Chance to play it in. Well, no danger now. Jo, no, prostě jak jsem tušil, že budou tlačit, tak tlačím. Hezky. Nic, vystřídáme. It might be perfectly set up for the counter attack, you know.
Není to psina. Bacha, bacha, bacha. Hezky. Asi se na to Staněk šáhnul, tak. Růže Růžek, 2 minuty nastavený. Dám to pryč, protože to nemá smysl. Ty prostě jenom ubrání ten konec, no. A nedostat nic. Ty vole. 4-2, už 3-15 nastavil, no, to je jako... Dobrý, no. Zkušenost dobrá. No. Tak jo, dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, komentář a odběr, pokud nemáš. A pak bych jsem vás rád poprosil na ten odkaz v popisku videa na to hlasování. To je všechno, mějte se hezky a uvidíme, jak to všechno dneska dopadne. Tak se mějte hezky a zatím čau.